Tak, pan Odvárka je tady, tak to je dobře, takže jsme kompletní. Tak se prosím vás podíváme, až nám to tam naskočí, už to tam je. Děčín má první veřejné grilovací místo. Zaujalo mě, což je v titulku, nově je zasvěceno mistru Janu Husovi. Nevím, jestli je to ideální. Vedro je nezastavilo, běžkaři oblékli zimní oblečení a vyrazili v Jablonci závodi. Oni prostě běhají, jako kdyby byla zima. No, trošku to chápu, nemohli si to užít, tak si to dávají teď. Tohleto, to jsou sociální sítě, to je moje hobby. Prodám byt 3 plus KK 92 metrů, novostavba, dvakrát terasa, Letňany, 8 650 000, více info do zpráv. První otázka, cena. Na to odpovídá inzerující 8 649 000, což je tady nahoře, že jo? A říká, no, to jsem si myslela. Tak co tam jako chcete dělat? Na těch sítích? Tady taky. Dobrý den, chci se teď zeptat, jak teď pořád všude píšou o ruských hakerech, jestli je můj mobil chráněný proti ruským hakerům. Odpověď, da. A s bukou. to ví, že jsi chráněna. Muž s průjmem znečistil tobogán v akvaparku, před policií se ukryl do výřivky. Taky dobré. Ten jako je opravdu zlomyslnej hodně. Houbaři hlásí z lesů žně, Češi si v Košících letos odnesou až 4 miliardy korun. To je poprvé, kdy uvažuju, že půjdu na houby taky. A tadyhle, pár se k sobě na 4 měsíce připoutal, pak se okamžitě rozešel. To tak bývá. A tady sportovci na olympiádě v Tokiu nedostanou kondomy jako obvykle. To já nevěděl, že oni dostávají. To já nevěděl, že ten sport je takhle velkorysej. Tohle už jsme dělali. A britské děti se vrací do škol a musí se povinně vážit, protože Británie bojuje s obezitou dětí. To si myslím, že už je zásah do osobních práv, protože každý máme právo být tlustej, třeba i jako prase. Tak, to by bylo všechno.